Vítám vás na mobilenet.cz u našeho dalšího videopohledu, ve kterém se zaměříme na telefon výrobce. Jehož přístroje v poslední době poměrně často plní naše virtuální stránky magazínu mobilenet.cz a samozřejmě také našeho YouTube kanálu, a sice telefon výrobce Alcatel, konkrétně OT918D neboli OneTouch 918D s přídomkem Mix. Ten přídomek Mix tady ale není náhodou, jedná se totiž o velkou devizu tohoto telefonu, na kterou se bude snažit nalákat potenciální zákazníky, a to jsou výměnné kryty. Výměný není pouze tento zadní kryt, ale bočnice, které zde máme po obvodu telefonu, což si za chvilku ostatně ukážeme ve videopohledu společně s kompletním videopohledem, ve kterém se podíváme na hardware i software telefonu. Pohodlně se tedy usaďte, videopohled právě začíná. Ještě než se na tohoto stylového prcka, jehož cena se pohybuje kolem 3000 korun, podíváme podrobněji, samozřejmě musíme prozkoumat také prodejní balení, které je trošku netypické na mobilní telefon, protože v tomto designu jsme zvyklí vydávat spíše párky v samoobsluze a ne mobilní telefony. Mluvím zejména o tomto předním průhledu, skrze který je telefon vidět. Dobře to koresponduje s nízkou cenou a zřejmě zaměřením telefonu. Alcatel si myslí, že telefon je natolik přístupný veřejnosti, že může klidně viset i v regálech supermarketu, což za cenovku 3000 korun není vůbec problém. Pojďme se ale podívat dovnitř tohoto obalu. My jsme samozřejmě už některé části vyjmuli, zejména tak pak telefon. Zde máme výměnný kryt s telefonem, který se prodává na českém trhu v tomto růžovém provedení. Dostanete ještě černý kryt, v žádném jiném barevném provedení zatím na českém trhu oficiálně telefon neseženete, ale myslím si, že tyto dvě barvy budou dostačovat jak mužům, tak ženám, a pokud nejste například zrovna žena, nebude se vám líbit tento růžový design, tak není problém během několika okamžiků telefon převléknout. My si to můžeme rovnou ukázat. Tímto způsobem sundáme zadní kryt a takto se sejme i ta obruba, která je rovněž výměnná, a vidíte, že už zde máme telefon úplně nahý, dokonce i tato přední brada je výměnná, protože tam zasahuje právě ta obruba, ten boční kryt. My si tedy nejdříve nasadíme tak tímto způsobem obrubu. A zbývá jen nasvaknout zadní kryt. Vidíte, že to je otázka opravdu několika okamžiků. A z růžového telefonu máme hned černý, se kterým budeme pokračovat dále v našem videopohledu. Samozřejmostí jsou ale i další věci v krabičce. My se podíváme, co pro nás tedy výrobce připravil. Kromě obligátních návodů zde máme potom už jenom klasická sluchátka a nabíječku. Té krabičce, ve které jsou tyto věci uloženy, se nějak nechce ven. Už se tohle povedlo a my si tady můžeme podívat na nabíječku, kterou k tomuto telefonu Alcatel dodává. Jedná se o klasickou nabíječku s micro USB konektorem, ale vidíte, že je v celku, to znamená, že zde nezasouvá žádný micro USB kabel. Potom zde máme pecková sluchátka s jednoduchým dálkovým ovládáním a mikrofonem. Jedná se tedy o headset, se kterým můžete vyřizovat hovory. A potom zde máme micro USB kabel pro připojení k počítači. To už je všechno. Kromě obligátních návodů a záručního listu už zde máme pouze samotný telefon, na který se nyní můžeme podívat. Alcatel OT918 je s cenovkou 3000 korun tím největším low-endem v Androidí sekci a bude konkurovat například Samsungu Galaxy Pocket nebo jiným Androidům v této nejnižší cenové relaci, a toho samozřejmě odesílá také do menších rozměrových vod, to znamená, že se nejedná o žádné přerostlé pádlo, ale o pěkný kompaktní telefon, který dobře padne do ruky. To ostatně dokazují i rozměry 112x58x12,1 mm. Vidíte tedy, že OT918
9-18 není nijak přehnaně tenký a díky tomu se také dobře drží v ruce. Co ale musím trošku vytknout, je vyšší hmotnost 123 gramů, což je jenom o pár gramů méně, než mají vlajkové lodě na našem trhu a zůstává mi záhadou, co je v telefonu tak těžkého, že musí vážit právě 123 gramů. Nechtěli jsme tomu věřit a telefon jsme převážili, je tomu opravdu tak, telefon má 123 gramů ve skutečnosti a v ruce je trošku těžší, než by na telefon této velikosti bylo obvyklé a jak by se slušelo. Na druhou stranu 123 gramů není ještě nějak moc a v podstatě při používání to vůbec nějak nevadí, stejně tak telefon neucítíte ani, když ho budete mít například v kapse. Na přední straně máme menší displej, vzhledem k nižší cenovce se nelze divit, menší úhel příčce 3,2 palce, rozlišení 320x480 pixelů je poměrně dobré a některé takto levné telefony, například už zmiňovaný Samsung Galaxy Pocket, má horší QVGA rozlišení, takže zde má Alcatel rozhodně palec nahoru. Zobrazí 256 000 barev a trošku horší jsou pozorovací úhly. Vidíte, že když telefon takto naklopím, tak už se trošku barvy invertují a to zobrazení není ideální, ale jedná se o levný TFT zobrazovač a to v této kategorii je zcela běžné. Výtku bych měl ale k reakcím. Displej je sice kapacitní, ale na nejjemnější dotyky. My jsme zvyklí pouze občas jezdit velmi lehce po displeji. Ten displej ale na to někdy nereaguje. Vidíte, že nyní se dotýkám displeje a ten displej nijak nereaguje. To samé například takto, když někdy jezdím takto po displeji, tak telefon nijak nereaguje. Musíte opravdu trošku zatlačit a vrátit se malinko do dobka rezistivních displejů a ta citlivost by mohla být rozhodně lepší. Na displejem zde v horním rohu máme modrou signalizační LED diodu, která bliká v případě příchozí události. Tento stav nyní nenastal, takže nám nyní nebliká, ale třeba se v průběhu videopohledu na tu diodu dostane, když nám přijde nějaká nová událost. Pod displejem máme 4 klávesy, 3 kapacitní tlačítka, která slouží pro vyvolání kontextové nabídky, vyvolání vyhledávání a tlačítko zpět a potom tento hardwareový domeček, který je designově trošku neobvykle umístěn právě do této obruby a rozhodně se jedná o takové zvláštní poznávací znamení tohoto telefonu, protože žádný jiný telefon na trhu takto ta tlačítka uspořádána nemá. Možná zbývá pouze říci, že tato 3 tlačítka podsvětlená nejsou, kdežto toto hardwareové podsvětlené je. Na displejem nemáme kamerku pro videohovory, což je v této kategorii běžné. A bohužel nemáme ani čidlo pro regulaci jasu displeje, který musíte regulovat takto ručně. A vzhledem k tomu, ale že máte možnost vstoupit velmi rychle do nastavení v této vysouvací liště, tak to zase takový handicap není. Ale určitě, například když budete přecházet ze slunečného dne dovnitř do nějaké budovy, tak to bude trošku nepříjemné a vždycky budete muset jas ručně regulovat. Pojďme se přesunout plynule na zadní stranu, kde máme 3-megový fotoaparát, kterému chybí automatické zaostřování i LED dioda, jedná se tedy o takový spíše nouzový fotoaparát, nouzovou součást výbavy, se kterou pořídíte určité méně kvalitní momentky, ale cokoliv více od fotoaparátu nečekejte. Fotoaparát ještě ale natáčí také videa v rozlišení 854x480 pixelů. Zde potom máme reproduktor, který je poměrně hlasitý, jak je u telefonu Alcatel zvykem, takže je rozhodně vyzvánění nepřeslechnete. Na pravé straně potom máme klasické klávesy pro regulaci hlasitosti, vypínací tlačítko a to je vše, co z pravé strany může telefon nabídnout. Nahoře máme 3,5 mm jack, dole nemáme nic. A vlevo máme klasický micro USB konektor, který využijete jak pro nabíjení, tak pro spojení s počítačem. Pod krytem se skrývá baterie s kapacitou 1300 mAh, což je na tento telefon více než dostatečné a výdrž by se měla pohybovat kolem 2 až 3 dnů méně náročného používání. Samozřejmě konkrétní testy výdrže provedeme až v průběhu recenzování, které bude nyní následovat.
My si takto baterii vyjmeme, protože pod ní se skrývá slot pro paměťovou kartu. S telefonem dostanete rovnou 2 GB microSD kartu, kterou si tímto způsobem můžete vložit a rozšířit tak paměť telefonu, která je poměrně malá a má reálně pouze 150 MB, přičemž 72 MB je přístupno uživateli, což jak jistě uznáte, vůbec není mnoho a paměťová karta je v podstatě nutnost. Vidíte ale, že její instalace není vůbec jednoduchá, už se mi to povedlo a pojďme se nyní přesunout sem k SIM kartám. Zde totiž máme slot pro 2 SIM karty, to značí písmeno D v názvu telefonu, jedná se o dual SIM. V horní řadě, v horní vrstvě máme primární SIM kartu číslo 1, která funguje jak ve 3G, tak ve 2G síti. Pod ní potom máme vloženou, nebo my nyní nemáme vloženou, ale lze tam vložit druhou kartu, a sice kartu, která funguje pouze v 2G síti, takže tu primární SIM kartu budete asi používat spíše i pro datové přenosy, kdežto tu sekundární pouze pro volání a SMSky. Obě SIM karty, jak vidíte, jsou formátu mini SIM, tedy běžná SIM, a nejedná se o menší variantu micro SIM, jak už je v některých, u některých telefonů v poslední době zvykem. Zpátky si tedy nainstalujeme baterii a telefon si zapneme. Zatímco se nám telefon zapíná, tak si řekneme něco o hardwareové výbavě a chipsetu telefonu. Uvnitř tiká jednojádrový procesor s taktem 650 MHz, a kterému asistuje 256 MB RAM, což není nijak mnoho, reálně totiž dostupných 140 MB RAM pro uživatele. A po startu je volných pouze zhruba 48 MB RAM. Jak už si za chvilku ukážeme, tak je to jeden z největších handicapů tohoto telefonu, protože najednou může tak běžet v podstatě jenom jedna, dvě aplikace a stačí spustit nějakou náročnější a všechny ostatní se vám automaticky ukončí a potom, když se k ním vrátíte, tak se zase dlouhavě načítají, to si všechno chvilku ukážeme. A pokud jste tedy nějaký náročnější uživatel, který častokrát zkouší nové aplikace a vyžaduje běh více aplikací současně, tak Alcatel OT918 asi není tím pravým ořechovým pro takové uživatele. Říkal jsem před chvilkou údaj o volném místě. Já vám paměť RAM i paměť ROM předvedu tady názorně v telefonu. Dáme si zde nabídku aplikace. Zde máme tedy využití úložiště. Chvilku nám trvá načítání všech těch aplikací a vidíte, že tady na spodní straně se nám nyní ukáže, že je 144 MB využito a 15 MB volného místa, s tím, že my jsme nainstalovali pouze aplikace, aktualizace, ale všechny aplikace, které jsme potom doinstalovali dále, tak už jsme uložili na paměťovou kartu, například Angry Birds, které tento telefon také zvládne. Což znamená, vidíte, že i vnitřní paměť telefonu je na tom s velikostí velmi špatně a pro nějaké velké instalátory aplikací to rozhodně není. Ještě se podíváme na údaj o RAM paměti. Tak a tady už ho máme. 92 MB využito a 46 MB volného místa. Nyní se plnule přesuneme tedy k ukázce systému a některých klíčových aplikací. Operačním systémem Alcatelu OT918 je Android ve verzi 2.3, konkrétně ve verzi 2.3.6, to znamená, že se nejedná o nejnovější Ice Cream Sandwich a budete se muset spokojit s trošku starším designem prostředí, které Alcatel poupravil pouze mírně k obrazu svému a upravil například design této spodní lišty, případně samozřejmě také ikonek, které jsou mírně odlišné od čistého Androidu. Co zaujíme nejvíce, je poměrně plynulý běh. Telefon se podařilo celkem dobře vyladit a i přes slabý software se jedná o relativně rychlý přístroj, jehož aplikace nejsou nějak zasekané a celkem dobře se dá používat při běžné práci i rychle.
Vidíte, že zde máme vysouvací lištu, ve které se nachází zkratky pro různé zapínání bezdrátových funkcí. Máme zde také přístup k profilům, což je taková příjemná konkurenční výhoda telefonu Alcatel oproti jiným výrobcům. Máme zde totiž možnost nastavit si profily pro různé situace, takže zde máme například profil tichý, venku, schůzka a přidat si můžeme také vlastní. Trošku nyní budu bojovat s tím méně citlivým displejem, takže je nutné opravdu poctivě tlačit. A vy vidíte, že si u každého profilu můžete změnit hlasitost, vyzváněcí tón a spoustu dalšího, takže se jedná opravdu o užitečnou věc. Skončil jsem tedy u toho, že jsem chválil rychlost prostředí a celkovou vyladěnost telefonu a pokud nejste nějak za náročný uživatel, tak budete relativně s rychlostí spokojeni. Můžeme si nyní ukázat, že telefon stačí i na Angry Birds. Jak se na telefonu hrajou takový Angry Birds, tak si můžeme nyní ukázat. Vidíte, že to trvá trošku déle, než se nějaká aplikace spustí vzhledem k pomalejšímu procesoru, ale už se nám Angry Birds Star Wars spouští. A pokud se nám spustí, tak si budeme moci v krátkosti i zahrát. Ale nevypadá to, že by se telefonu nějakým způsobem chtělo, což je zvláštní, protože před chvilkou jsme si prošli dva levely a takovýto problém nebyl. No, zkusíme ještě jednou. Tak naštvaným ptákům v galaxii se stále nechce, takže si můžeme spustit něco jiného a pokračovat videopohledu i dále. Co se týče další významné funkce, tak se jedná samozřejmě o dual SIM. Telefon má tedy možnost pracovat se dvěma SIM kartami zároveň a my máme tady v položce v menu zprávu SIM karet, kde si můžete pojmenovat SIM karty a přiřadit jim také výchozí funkce, takže si můžete zvolit, jaká SIM karta se bude používat pro jakou funkci. A poté, kdykoliv v menu, máte také při stažení lišty k dispozici přehled o tom, jaká SIM karta se používá. A pokud budete například vytáčet nějaké číslo, tak zde můžete přepínat SIM karty, které nyní tedy zde nemáme. Máme zde pouze SIM 1 a internetové volání, ale pokud bychom měli vloženou druhou SIM kartu, tak se nám objeví tedy ikonka druhé SIMky s jinou barvou, kterou si samozřejmě můžete zvolit. Další věcí, kterou jsem vám chtěl ukázat v tomto videopohledu, je klávesnice TouchPal. My si například zvolíme tady Gmail a zkusíme si napsat nějaký nový e-mail. Abyste viděli, jak se na telefonu s takto malým displejem píše. Není to žádný med v kombinaci s méně citlivým displejem. To psaní není nějak zvlášť extra pohodlné. Vidíte, že napsat slovo ahoj trvalo poměrně dlouho, takže pokud jste nárožovými psavci SMSek, tak tento telefon asi nebude ničím ideálním a dobře si rozmyslete jeho koupy. Dále určitě se podíváme na jednotlivé aplikace. Alcatel je známý tím, že své telefony vybavuje poměrně velkým množstvím aplikací už ve výchozím stavu. Máme zde například Facebook, Twitter, správce souborů nebo prohlížeč dokumentů, případně také rádio, takže s tou výbavou si Alcatel opravdu vyhrál, ale jinak tady máme zcela běžnou výbavu ostatních Androidů, takže nechybí samozřejmě provázání a to dokonalé provázání. Se službami Google, včetně Picasy, Gmailu, kalendáře, nechybí také Gtalk a další věci, samozřejmostí tak jsou také mapy a nebo navigace, kterou zde také máme, ale pro použití navigace je potřeba připojení na internet. Pokud se podíváme na internetový prohlížeč, tak se podíváme, jak se rychle načítají stránky našeho magazínu. Tak, a jsme tam. Vidíte, že pohyb
Je poměrně plynulý a na mobilních stránkách nemá telefon i přes slabší hardware nijak problém. Samozřejmě pokud si přepneme na desktopovou verzi, tak už bude to zobrazení horší a telefonu bude chvilku trvat, než přechroustá veškerý obsah. Zatím se ale můžeme podívat, pokud to telefon zvládne, na další funkce. Vidíte, že zde máme také možnost přidat si další okno, ve kterém si spustíme tedy Tabletnet, náš druhý projekt. A podíváme se mezi tím tedy na MobileNet, jak se mu tedy povedlo načíst. Vidíte, že už ho tady máme. Pokud by vás zajímalo, jak je to nyní s tou RAM pamětí, jak jsem říkal, že to je poměrně omezující, tak se podíváme tedy do nastavení a zpátky do aplikací a spuštěných služeb, takže vidíte, že máme nyní spuštěný internetový prohlížeč. Je zhruba 38 MB volného, mi to tady píše, ale vidíte, že ten prohlížeč se zavřel. To znamená, že nyní se znovu načítají ty stránky, jak MobileNet, tak TabletNet. A vidíte, že telefon opravdu rapidně přestává stíhat a ten problém s tou RAM pamětí je opravdu akutní. To znamená, že pokud se přepneme takto někam jinam a například si spustíme mapy, vidíte, že telefon už ani nereaguje. Nebo si například spustíme tu galerii, kterou jsme si před chvilkou spouštěli, tam se dostaneme. Tak pokud to telefon rozdýchá ty dvě otevřené internetové stránky, tak za chvilku vidíte, že v podstatě se opět ten internetový prohlížeč zavře a práce, jakákoliv náročnější práce s telefonem je poměrně problém. Tak telefon jsme tedy v otevření dvou internetových stránek kompletně zasekali. Já tedy zkusím jednu z nich zavřít, snad se to zlepší, a vypnu tedy načítání. Tak telefon se nyní trošku zpamatoval. Spustíme si tedy ty mapy, které jsme chtěli. Vidíte, že načítání trvá opravdu dlouho. A jsme v mapách. A pokud se přepneme zpátky do prohlížeče, tak vidíte, že se opět zavřel, stránka tam není načtená a znovu se načítá znovu. Takže to je opravdu právě problém, že ta RAM paměť je tak malá, že v podstatě může běžet akorát jedna nějaká větší aplikace, jinak si je telefon sám zavírá. Tolik tedy pohled na prostředí, vidíte, že ten telefon je ideálně rychlý a v podstatě bezproblémový při nějakém běžném používání, jakmile ale potřebujete udělat dvě věci zároveň a to trošku náročnější věci, tak telefon nestíhá, seká se a má problém s RAM pamětí, takže pokud jste opravdu náruživějším instalátorem aplikací a nějakým pokročilejším uživatelem, tak 918 není tím pravým telefonem pro vás. To byl videopohled na telefon Alcatel OT918D Mix z nejnižší low-endové kategorie s cenou kolem 3000 korun, případně se dá sehnat také za o něco levnější cenu, který se nám poměrně líbil, bohužel ale doplácí na malou RAM paměť, která je velkou achillovou patou tohoto telefonu, jinak bychom ho mohli s klidem doporučit většímu množství uživatelů, tak toho ale můžeme doporučit opravdu pouze nenáročným uživatelům, kteří nedělají více věcí najednou a chtějí malý a kompaktní telefon za nízkou cenu s dual SIM funkcionalitou a příjemným displejem a rychlým během, pokud tedy nejsou příliš nároční. Tolik tedy videopohled na Alcatel OT918. Já vám děkuji za pozornost a těším se u některého z dalších videopohledů na mobilenet.cz.